slunce, planety, galaxie, noční obloha a průlet vesmírem, mikrosvět zblízka, vznik života na Zemi, interaktivní online besedy, plné zábavy, vědy a mnoho dalšího. Z pohodlí vašeho domova. Dobrý den, já vás vítám u dalšího okénka, které vám může přiblížit něco z dějepisu, něco z totalitárních režimů a možná vám to jenom osvěží to, co jste se už dávno naučili na základní střední škole. Dnešní téma je Kristallnacht. Možná vám to nic neřekne v tom originálním názvu, který jsme my poznali, a určitě vám to něco řekne pod pojmem Křišťálová noc. Já jsem Aleš Vontrba a budeme se podívat na to, jak spolu projdeme tu historii. Tak, úplně první věc, na kterou se vůbec podíváme, je, že se zaměříme na to, co to ten pogrom je. Co je pogrom? Protože Kristallnacht je nejznámější pogrom. A ten pogrom, když se řekne, tak mnoho lidí si ani nevybaví, co to znamená. Možná nějak vzdáleně si řekne, že něco takového už někdy slyšeli. Tak se jenom v rychlosti podíváme, co to je. Poté se určitě koukneme spolu na pogromy, které byly nejznámější v dějinách. Ne všechny, protože to bychom tady byli do půlnoci. A můžete jenom kousek hlasit to znovu hlasitý? Mhm. Tak. Takže jenom, co jsem chtěl, jsem, pardon za vyrušení, tak podíváme se na ty nejznámější pogromy, podíváme se poté na samotný průběh Kristallnacht, neboli Křišťálové noci. Samotné slovo pogrom pochází z ruského gromit, což znamená původně vyvolávat zmatek, vyvolávat nějaké nepokoje, nějakou, dá se říci, neplechu, ale my to možná známe s tím, že to znamená nějaký masakr, doslova někoho rozdrtit, zpustošit něco, vyplenit, vyvraždit. Já bych řekl, že existují rozdíly mezi etnickými čistkami a pogromem. Každopádně toto není tématem dneška, abychom definovali úplně přesně etnickou čistku a rozdíl s pogromem. Takže si pogrom představme jako násilné útoky na menšinu nebo na nějakou skupinu obyvatel, která v tu chvilku není kompatibilní buď s většinovým názorem, nebo je trpěna. Nám se dostává tady toto slovo až od 19. století z ruštiny, kdy tam byly obrovské pogromy a obrovské masakry na židovském obyvatelstvu. O jednom z těch prvních okolo roku 1881 se dozvíme později, proč vůbec vznikl. A určitě se dozvíme i o jiných. Takže si představme zjednodušeně. Pogrom je pronásledování, masové vraždění jiné skupiny. Zároveň ale často neorganizované. I když samozřejmě někdy to může přejít buď v tichou spolupráci systému, v přehlížení systémem, nebo dokonce v aktivní spolupráci strany, po případě systému, který je v tu chvilku u moci. Tak, ten pogrom se většinou váže k židovskému obyvatelstvu. Vpravo dole můžete vidět Chaima Weizmana, což byl první prezident Izraele, který vznikl roku 1948. A on vlastně definuje pogrom z takového lidského hlediska, kdy nemusí definovat, kolik lidí kde zhyne, kolik lidí je kde zabito. Ale
říká vlastně, že pogrom je nějakým vyústěním. Sám říká, pogrom sám o sobě není tím nejhorším, protože je posledním výbuchem napjatého ovzduší. Nejhorší je to, co pogromu předchází. Nemá tíseň ducha a těla. Neustálý duševní tlak. Když nastane výbuch a stane se pogromem, je to mnohdy vysvobozením ve srovnání s oněmi denodenními hrůzami. Když se nad tím člověk zamyslí, tak asi není nejpříjemnější žít v nějaké lokalitě, kde je ten člověk trpěn, kde je ten člověk snášen a neví dne ani hodiny, kdo ho může napadnout. Když to přirovnám, mě napadá přirovnání vůči šikaně, to dítě, které jde do té školy, tak vlastně má strach, protože neví, co se stane. Stejně jako Židé měli strach, protože nevěděli, co se stane. Oni byli, jak jsem říkal v minulém díle, národ s kufrem u postele. Že vlastně nikdy neví, kdo je donutí, kam se vydat, že nikdy neví, kdo po nich půjde a nikdy nebudou tušit, jestli zrovna je někdo nebude chtít vyvraždit, napadnout, ožebračit. Takže vlastně to samotné, ten pogrom, už je jenom vyústěním. Představte si to jako obrovský tlak, pokud máte nádrž, která je natlakovávána, tak jednu dobu taky může prasknout. Takže ten pogrom je vlastně prasknutí nějakého tlaku, nějakého napětí v té společnosti a najednou to přijde a dochází k tomu, že jsou zabíjeni lidé. Ono ty záminky toho pogromu nejsou pořád stejné. I když se můžou prolínat, tak buď jsou náboženské, ekonomické, politické nebo rasové. Ty náboženské, za chvilku se k ním dostanu, ale nebude jich mnoho. Opravdu těch náboženských pogromů, takhle, jich bylo mnoho, ale já jich nechci říkat tolik. Pak ekonomické. Často se náboženské pogromy schovávají za ekonomické za náboženské. Že to, že Židé jsou jiného vyznání, je najednou předkládáno, takže kvůli tomu musí být zabiti, ale přiznejme si, kdysi to třeba bylo proto, protože u židovských obchodníků byly obrovské dluhy. A jak se zbavit dluhu v té době? Zabít věřitele. A politické s rasovými, tak to je opravdu už poté ty politické problémem, dejme tomu 19. století v Rusku, kdy byli Židé obviněni z vraždy cara. A poté samozřejmě i během občanské války v Rusku od roku 1917 do roku 1922. A ty rasové, tak ten nejznámější je samozřejmě Křišťálová noc. Já vám teď už můžu říct, že dneska se nechci zabývat pogromy v Jaši, po případě ve Lvově během druhé světové války, že to bude cílem jednoho z dalších videí. Dneska se zastavíme opravdu té Křišťálové noci. Ale abych neměl dlouhý úvod a vrhli se na opravdu pár těch pogromů v historii, tak v rychlosti je sjedeme. A za chvilku nás čeká Německo. Roku 66 to vře všude možně. Jsou první náznaky nespokojenosti v různých oblastech Římské říše. V té době vládne v Římské říši císař Nero. Člověk, který není příliš oblíben, dokonce i z jeho jména vzniká to číslo Šelmy 666, ale má velikého spojence v Tiberiovi, Juliovi, Alexandrovi, což byl z dnešního pohledu generál, který velel jednotkám legiím. V Alexandrii se nějak nemohli snést různé etnické skupiny a Židé nebyli zrovna tou nejoblíbenější. A když chtěli získat větší moc, tak na ně byly vyslány dvě legie a během pár měsíců bylo v té době nepředstavitelných 50 tisíc obětí. Už v té době docházelo k upalování zaživa, k znásilňování, k kradení dětí, k přivlastňování žen,
Hromadné vraždy. Mnozí židé se uchýlili i k sebevraždě, protože si nedovedli představit, že by je zabil vlastně nějaký, dá se říct, z jejich pohledu bezvědec. Já jsem teď vybral dvě oblasti, kdy by mu mohl někdo oponovat, jak je možný, že říkám něco takového, že dneska ty židovsko-arabské nebo židovsko-muslimské, abych řekl, v Arabii jsou samozřejmě některé komunity křesťanů, tak židovsko-muslimské problémy jsou. Ale v době, kdy vlastně muslimské náboženství islám byl v plenách, tak sám nebyl natolik, jak bych to řekl, zaměřený proti křesťanům a proti židům jako v dnešní době. Protože jak židé, tak křesťané byli muslimy bráni jako národ knihy, jako národ jednoho boha. No, takže i dokonce říkají, že Ježíš je jedním z proroků. Ale co se stalo roku 1033 ve Fezu, to je v Maroku, v Africe na severu, když se podíváte na Maroko, tak trošku jakoby na západ, tak tak muslimové zabíjí 6 000 židů. Ale, abych pravdu řekl, jsou zabíjeni především muži. Ženy jsou opět odvlečeny a jsou často následně donuceny k tomu přijímat islám. A druhá, velice známá věc, a vy si možná řeknete rok 1066, to mi něco říká, ano. Nemyslím tím jenom teď Grenadu, ke které se dostanu, ale roku 1066 Vilém dobyvatel Anglie, tak určitě si můžete vzpomenout z dějepisu také. No ale v roku 1066 dav muslimů v Grenadě, což je Andaluzie, dnešní Španělsko, tak je zabito 4 000 židů. A tady přichází otázka proč. V té době, jak jsem říkal, není tak obvyklé, že by muslimové útočili na židovské obyvatelstvo. Dokonce dokáží kooperovat židé a muslimové. Možná z dnešního pohledu věc, která si řeknete, to je nepochopitelné, ale v té době to tak bylo. Položil se do čela židovské obce dostává Josef Ibn Makel. To byl člověk, který byl synem rabína, velice vznešeného, velice uznávaného, ale byl to intrikán. A zvyšoval vliv sebe, zvyšoval vliv své kehily a to se samozřejmě tehdejšímu muslimskému obyvatelstvu, které v té době panovalo v Španělsku, z dnešního pohledu, nelíbilo. A když se nelíbilo toto, tak samozřejmě byl Josef Ibn Magrel se svými lidmi obviněn z intrikářství, obviněn ze lží, obviněn z podvodů a vydal se dav do panství, kde ho vytáhl násilím ho přibyl na kříž a následovalo několika tisícové vybíjení. Říká se, že bylo zabito a nějakých 4 000 židů. Já bych jenom řekl, že třeba když se kouknete do encyklopedie judejky, tak oni neudávají přesný počet, ale udávají počet nějakých 1 500 židovských domovů bylo vyvražděno. Těch 4 000 židů jsou zase jiné zdroje. Takže už v té době vlastně jsou židé zase stavění do role nějakých obětí, nebo nejsou stavení, oni jsou obětmi, ale v té době to není na základě toho, co známe dnes. Dokonce vznikla báseň Abu Ishaka, je běžně dostupná na internetu, která vlastně je oslavnou básní na vyvražďování židů. Ale jak já říkám, v té době to byla velice ojedinělá záležitost a nebylo tomu tak, že by si tyto dvě vyznání šla po krku jako dnes. Už se dostáváme do Evropy. Určitě jste se učili o křížových výpravách a jedna z takových velikých postav byl Emmerich von Leiningen. Emmerich z Leiningenu. Někdo říká i Emmich. Byl to relativně chudý šlechtic. A
vydává se v rámci Ježíšovy víry jménem šířit. Šíří takovým způsobem, že ji šíří násilím. Velejste, jako je Worms, Kolín nad Rýnem, Trevír, Trier, nutí Židy konvertovat, nutí svoje družiny loupit, jenom proto, aby si on mohl naplnit kapsu. Ten, kdo nehodlal konvertovat ke křesťanství, je buď zabit, podřezán, ubodán, umlácen davem, po případě je upálen zaživa. Nechci k tomu zavředávat víc, abychom se dostali k té podstatě, co nás dneska čeká. A v 11. století na konci během křížových výprav, samozřejmě Židé jsou bráni jako jinověrci, jsou obviňováni stále z toho, že zabili Ježíše Krista, ale hodí se to taky do nějakého plánu těm, kteří potřebují finance a zároveň si chtějí vybít své násilné choutky. Nejenom na pevninské Evropě, ale i na ostrovech. V Anglii se děje něco podobného. V roku 1189 nastupuje Richard I. na trůn. V té době mají Židé extrémní bohatství. Žid jménem Benediktus, Benedikt, je nejbohatším Židem v Yorku a patří mezi nejbohatší obyvatele tehdejší Anglie. A jelikož existuje šlechta, která má mezi Židy rozpůjčovaný majetek, tak nepřichází v úvahu nic jiného pro ně v té době, nežli na základě víry a na základě dalších intrik s jinými šlechtici vyvolat nepokoje a začít vyvražďovat Židy, nejen tomu Norviči a v Yorku. To by nebylo na tu dobu nic neobvyklého, ale chtěl jsem říct, že šlechta, která vyvražďuje společně s rozbouřenými měšťany a sedláky židovské obyvatelstvo, tak dospěje k tomu, že není důležité jenom ty Židy zabít, ale dokonce Melbis, jeden ze šlechticů, vtrhne do paláců, vezme si, dá se říci, dluhopisy, možná směnky, na kterých je zaznamenáno, kolik kdo dluží, a ty pálí. Takže nejenom, že se zbaví obětí, nebo respektive věřitelů tímto způsobem, ale aby ještě zametl stopy, tak spálí dokonce dokumenty a důkazy. A aby se vyhnul po případnému potrestání, tak poté utekl do Skotska. Takže oboje dvoje zatím si můžeme říct, že to bylo spíše ze zjištních důvodů, nežli z nějakých více náboženských. Já jsem v minulém pořadu říkal, že roku 1347 do Evropy skrz Malou Asii a skrz obchod přichází černá smrt. Malá epidemie, bubonický mor, ať už mu říkáme jakkoliv, tak v té době bohužel umírá několik milionů lidí a samozřejmě jsou z toho obviněni Židé. Ale když jsou z toho obviněni, tak samozřejmě ta společnost nějak potřebuje se s nimi vypořádat. Tady máte města, ve kterých byly největší pogromy. Je to Nürnberg, Nuremberg, Strasbourg, Freiburg, Frankfurt nad Mohamedem, Bazilej, samozřejmě Köln, a jiné se k tomu přidávají. Možná by mi někdo oponoval, co Karel IV. V té době, který se vyjadřoval, takže Židé nemohou za ten mor, co papež, který také vydal dvě bůly, ve kterých popisuje, že to, co se děje, je šílenství ve jménu ďábla a nikoli jednání ve jménu Boha. Karel IV. Byl pragmatik, stejně jako všichni jiní, a tiše tomu přihlíží. A dokonce, když roku 1349 nastává pogrom v Nürnbergu,
Tak dokonce už předtím vydává z dnešního pohledu, bychom mohli říct nějaké odpuštění viny. No, nějakou amnestii. Takže on už v té době, nebo předtím, než se to stane, tak vůbec uděluje amnestii městu Norimberskému, protože on potřeboval čilé obchody a zároveň si uvědomoval, jak by se mu vymstilo, kdyby se postavil proti německým městům v té době. Když nastává toto, jako je v Norimberku nebo ve Štrasburgu, jinak ve Štrasburgu byli židé upalováni na jejich hřbitově, říká se, že v tu dobu umírá 16 tisíc židů, kteří jsou upáleni zaživa. Tak když se děje toto, tak často je těm židovským obyvatelům zabrán majetek, majetek je rozdělen mezi šlechtu, děti jsou jim ukradeny a nuceny přijmout křesťanskou víru. A dokonce se v tom Štrasburku objevilo to, že už byla postavená hranice, skoro byla zapálená a ženy s dětmi začaly křičet, že se teda dobře stanou křesťany a stali se křesťany na popud toho, aby nebyli vůbec upálení. Takže takový put se ve záchově na poslední chvíli. A abychom měli nějaký zápisek i ohledně toho, co se dělo v Praze v té době, tak 18.4., to byly Vánoce, říká se jim taky krvavé Vánoce, dochází k tomu nejkrutějšímu nebo nejkrvavějšímu masakru židovského obyvatelstva ve středověké Praze. V té době je Václav IV. Mimo Prahu. Dochází k určitým šarvátkám mezi židy a křesťany. Dokonce, jak jsem zmínil minule, Václav IV. Bere židy jako svůj majetek, takže kdo na ně zaútočí, je to vlastně útok na majetek krále. Ale dochází k tomu, že židé jsou obviněni, že znesvětili hosty, že zneuctili hosty při nějaké šarváce, že prý ta hostie byla popelována. Kdyby nevěděl nikdo, co je hostie, je to takový, nechci se někoho dotknout, jakoby oplatek, který se vkládá do úst při mši a znázorňuje jako tělo Kristovo. A byli tedy obviněni z toho, že nejenom, že Ježíše zabili, ale že se dopouštějí i znesvěcení jeho památky. V té době nedochází jenom k tomu, že jsou lidé opět podřezávání, umlácení, ušlapání, zneužití. Ale dochází, což se třeba často nedělo, i k plenění hrobu. Že jsou hroby vykopávány, ničeny náhrobky, zhyne několik rabínů, představitelů duchovních. A rabí Káro, což byl poté velice, velice vážný rabín, tak napsal elegii, která se jmenuje Žalospěv nad zabitými. Takže máme i my v českém prostoru tak nějakou zmínku o pravdových pogromech. Já neříkám, že se neděli dále, já neříkám, že 16., 17. a další století nebyly ve znamení pogromu a vyhánění židů z města a tak dál, ale co se týče toho počtu obětí, tak rok 1389 patří mezi ty nejkrvavější, než kudy nejkrvavější. Že by jako osamotně tak. A už se dostáváme blíže k tomu Německu a dostáváme se do Ruska. Rusko, když si představíte, obrovská země, obrovské nerostné bohatství a obrovská taky chudoba. A v té době, v 19. století, Rusko stále má cara, ale toho cara někdo zabije. Dcera Alexandra II. Zabije Ignác Gliniewski, nebo Hliniewski. To byl Polák, žádný žid, byl to Polák. Jenže co se všem hodí, svést vraždu oblíbeného cara, který zruší nevolnictví, proto se stává i oblíbeným, tak se háže na židy tato vina. Dochází k šíleným pogromům ve Varšavě, v
Oděse, v Kyjevě. V té době totiž Varšava ještě patří pod ruskou správu. Ale proč jsem toto zmínil? Protože právě v těch 80. letech dochází k tomu, že se to slovo pogrom šíří do celého světa. Takže pogrom a Rusko spolu souvisí takovým způsobem, že v 19. století po smrti Alexandra II. A nástupu Alexandra III., který i podpořil pogromy, tak dochází k velikým nepokojům v Rusku a k vyvražďování židovského ruského obyvatelstva. Samozřejmě dochází i v dalších letech. Ty pogromy nekončí roku 81. Oni pokračují v menší míře až do roku 1884, pak utichají a zase na začátku 20. století mezi roky 1903 až 1906 propukají další pogromy, které jsou, co se týče rozsahu územního, možná ještě větší než roce 81. Ale co se týče ztrát na lidských životech, tak jsou nejhorší asi pogromy v rámci východu v té občanské válce. No totiž, když Lenin a jeho souputníci spáchají atentát na cara a chopí se moci a vzniká poté ruská občanská válka, na jejímž konci je mnoho mrtvých a na jejímž konci vlastně vzniká i v roku 22 Sovětský svaz, tak během té doby jsou dvě skupiny, které nějak spolu soupeří. A teď nemyslím jenom bolševiky a menševiky, nebo rudé a bílé. Ale myslím konkrétně to, že se znovu objevuje spisek protokoly mudrců Sion, nebo protokoly sionských mudrců, Protocols of Elders of the Sion, které říkají, vlastně Židé chtějí uchvátit svět. A chtějí ho uchvátit v Rusku a v Americe a chtějí ho uchvátit různými mechanismy. Toto samozřejmě si někdo vykládá tak, že ten komunismus je právě důkazem toho, že ty protokoly se naplňují. V té době vzniká, nebo dostává se do povědomí slovo židobolševik, ono ho pak užívají i nacisté a v dnešní době se taky můžete setkat, že je někdo židobolševik nebo židokapitalista a židozednář a tak dále, takže těch přídomků máme mnoho, ale v té době židobolševik je ten znak, který vlastně může za to, že se Rusku vede špatně. Během těch 4 až 5 let je v Rusku spácháno 887 pogromů. Což, když si vypočítáte, tak je nějakých 200 pogromů za rok. A co je ještě horší, tak během té doby, ať už se strany jak bolševiků, tak hlavně ze strany menševiků a ze strany různých ukrajinských jednotek a tak dále, je zabito až 250 tisíc Židů. Někdo říká, že 70 tisíc Židů, takže se můžete setkat s tím rozmezím. 70 tisíc až 250 tisíc. Každopádně, i kdyby ta čísla byla na polovině, nebo respektive někde uprostřed, tak 160 tisíc během 4 let, znamená 40 tisíc zabitých Židů na základě určitého obviňování, buď z toho, že se nechtějí přidat ke straně, nebo naopak, že jsou obviňováni z toho, že vlastně komunismus v Rusku, který bude židovský vynález. Takže měli to z obou dvou stran. Tak. A dostáváme se do Německa, k té podstatě té věci, a to je Kristallnacht, česky křišťálová noc. Tady máte datum 9 až 10 listopad 1938. Za chvilku uvidíme, že to není úplně to, co vystihuje přesně ten pojem. Já bych se chtěl dostat i k tomu samotnému názvu Kristallnacht.
Tenhle název je, dá se říct, eufemismem. On se hodně používá a vžil se. Každopádně dneska se můžete setkat buď s tím, že je to HS krystálnat, jako říšská křišťálová noc, nebo se můžete setkat s tím, že je to november pogrom, jako listopadový pogrom, nebo se můžete setkat s tím, že je to Night of the Broken Glass, jako noc rozbitého skla. Každopádně já budu tady operovat s tím Kristallnacht. Každopádně pokud si někdo chce zapamatovat třeba November pogromé, tak samozřejmě i toto označuje úplně tu stejnou skutečnost, tu stejnou událost, ke které došlo v Německu roku 1938. My jsme si říkali, že v Německu od roku 1933 vládne NSDAP. Původně je Adolf Hitler jmenován jako kancléř, když umírá roku 1934 Paul von Hindenburg, tak je Adolf Hitler vzít jako prezident a vzniká mu funkce Führera. Každopádně už od toho roku 1933 tady jsou nějaké zákony, které prvně mluví o státní službě, poté vznikají roku 1935 norimberské zákony, které určují, kdo je Němec, kdo není Němec, kdo má právo na to získat říšské občanství, kdo má právo na to vlastně v říši jenom pobývat. Jo. To je ten Staatsbürger, což je státní občan, a Staatsangehörige, což je jenom státní příslušník. Jo, a Židé nebyli Staatsbürger, ale byli jenom Staatsangehörige, což nebyli říšští občané, nebo občané státu, ale byli jenom státní příslušníci. Ono i Adolf Hitler vlastně říká, že je nutno rozdělit i obyvatelstvo mezi občana a obyvatele. Tak. Já jsem vám teď velice v rychlosti vlastně říkal, jak to bylo. Každopádně už od roku 1935 a dlouho předtím vzniká nějaká představa, že by bylo důležité vědět, kdo je Žid. No, ono je to pochopitelné, pokud je většinově přijímána ta idea toho, že existuje nějaká panská, arijská, nordická rasa, která je vlastně Německu tou nejlepší a má být vládnoucí rasou, tak potřebuje nepřítele. A je důležité toho nepřítele identifikovat. Už vlastně v srpnu 35 Göring vyslovuje takovou myšlenku a pojednává se i s Heydrichem, že by mělo vzniknout něco, co se bude jmenovat podobně jako registr Židů, nebo budou Židé někam zapisováni. Takže ono někdo se k tomu hlásil, někdo ne. Každopádně už v tom roce 35 jsou ty norimberské zákony a lidé musí přikládat nějaký Ahnenpass, nebo Ahnennachweis, kde je zaneseno, kdo byl jejich předek. Takže ta identifikace není tak úplně těžká už od toho prvopočátku. Ale dostaneme se do roku 38, kde vlastně Židé mohou ještě, i když židovských studentů může být jenom 1% na univerzitách a už nemůžou ti, co jsou bráni jako Židé dle norimberských zákonů, vykonávat státní službu, tak jsou pořád ještě relativně v nějaké, dá se jenom říci, nebylo to tak, v nějakém bezpečí. Ono už ale v únoru roku 38 se dostávají i do Palestiny, i z jiných koutů různé zkazky o tom, že se chystá něco velkého, nějaký pogrom. Ono už vlastně měl nějaká akce proti Židům vzniknout roku 1936. Neudálo se to tak. Já vám za chvilku řeknu, proč se tomu tak neudálo. Ale už v té době se ví, že Židé to opravdu nebudou mít ve velkých uvozovkách lehké jako doteď, že se ta jejich situace ještě zhorší. No, a začíná se zhoršovat už
Hned v příštím měsíci, kdy v březnu, mají kehily. Kdyby někdo nevěděl, co je kehila, je to židovská obec. A ta židovská obec má nějaký majetek. No ale do té doby byly i ty kehily a jejich majetek chráněný státem. Od té doby vlastně ta jejich obec má majetek nechráněný státem a ve své podstatě, když pak dojde k té křišťálové noci, tak stát za to nepřebírá žádnou zodpovědnost. Tak. My si myslíme, že, nebo mnozí si můžou myslet, že takový to, jak židé nosili tu žlutou hvězdu, takže to bylo od začátku. Ne, ono se o tom začalo uvažovat roku 39 a až od roku 40 vlastně přichází tady toto v platnost. Ale už v 6. měsíci, v červnu 38, mají mít židé identifikovatelný majetek. Což znamená, že když je třeba vývěsní tabule nějakého obchodu, tak to jméno musí být napsáno jiným písmem. V té době to bylo písmo bílé. Jo? Že v Berlíně třeba židé, pokud měli nějakou vývěsku, tak ji museli mít v jiné barvě, nějaké tmavší, a na to museli mít napsáno bílým písmem svoje jméno. No a už v tom 6. měsíci vlastně na nátlak na rabíny a různé duchovní představitele židovských obcí je vyvíjen extrémní nátlak, že mají vydat říšským orgánům různé seznamy bohatých židů. My si za chvilku řekneme, proč seznamy bohatých židů. Protože Německo v té době se dostávalo znovu do nějaké krize. Znovu na základě toho, že Adolf Hitler slíbil, že udělá silnice, udělal je. Slíbil, že lidem dá práci, dal práci. Ale tím, že i ten štědrý sociální program, a v té době už běží i program Lebensborn na podporu podporu německých matek, na podporu porodnosti německého národa a na podporu svobodných matek, tak i v té době už je ten státní systém natolik vyčerpán, finančně vyčerpán, že se musí někde vzít. A kde jde si vzít, než ta historie nám ukazuje, kde se často bralo. Takže i teď se v hlavách nacistů rodí ten plán mít někde nějaký seznam bohatých židů, od kterých se poté bude moci vzít určitý obnos financí. A ještě, aby se dalo dobře identifikovat, kdo židem je a kdo židem není, tak samozřejmě Ken Carter, vidíte tady napravo, tak byla, z našího pohledu bychom řekli, a je to tak, občanka, ale vy měli vyznačeným velkým obrovským je jako Jude. Navíc od 8. měsíce, od srpna roku 38, tak si židovští muži museli přidat druhé jméno, které znělo Izrael, a ženy Sara. Já bych chtěl, ještě než se dostanu dál, říct, že vlastně německým rodičům, nebo se které rodičům arijské rasy, bylo zakázáno dávat svým dětem židovská jména, a židovští rodiče, nebo ti, kteří byli definováni jako židé, museli svým dětem dávat jenom židovská jména. A o toho slovo jména Sára se jednou údajně Heinrich Himmler zamyslel a řekl, Sára, kdybychom z toho jména odstranili to S, tak máme krásné arijské jméno Ára. Takže oni si i v těchto šílených časech, dá se říct, dělali legraci z toho, jakým způsobem se chovali, ale ta doba byla taková, že toho člověka bylo možno od té doby identifikovat i na základě jeho jména. Právě světová válka potřebovala, aby nějaký Gavrilo Princip zastřelil Ferdinanda d'Este a aby poté vznikla první světová válka, tak i to Německo
nebo respektive nacistická moc v Německu, potřebovala, aby se objevila nějaká záminka, aby mohlo vůbec vzniknout něco, přičemž už Němci budou chtít nad tím židovským národem ukázat tu svou moc. Ne, že by ji neměli. Od roku 1933 přijímali zákony, které omezovaly Židům jejich veřejný život. V té době utíká spousta vzdělaných lidí z Německa do Spojených států, do Francie, do jiných zemí. I třeba ještě v té době do nepostihnutého Československa. Tou záminkou se stává, když Helscher Grinspan, a tady bych chtěl, vy máte napsáno Grinspan, můžete ho najít i v transkripci Grinspan s přehláskovaným U, a můžete najít mnohé jiné transkripce jména a Herschela Grinspana, tak ten se ujímá takové leté rozbušky. Ale proč? Každá akce má určitou reakci. Mezi Německem a Polskem už to v té době vře. Sám Grinspan, i když se narodil v Hanovru, tak nebyl německým občanem. A to nejenom na základě toho, že by byl Židem a bylo mu občanství odebráno, ale na základě toho, že vlastně jeho předci pocházeli z Polska. A byli zároveň Židé, takže vlastně na území Německa byli trpěni. Když se vydávaly různé zákony, tak najednou byli hanoverští a jeho Židé, vlastně jim bylo zrušen pobyt na území Německé říše a měli být zpátky odeslání do Polska. Jenže polská strana je nechtěla přijmout. Nechtěla. Takže mezi těmito dvěmi státy, mezi Polskem a Německem, vznikaly různé utečenecké tábory a v jednom z těch táborů byla i rodina Herschela Grinspana. On mezi tím žil ve Francii a rozvěděl se. A když se dozvěděl, v jakých podmínkách tam někdo žije, konkrétně z jeho rodiny, tak se ho zmocnil vztek. Ten vztek v něm zakořenil tak hluboce, že se 17.38 rozhodl zabít velvyslance německé říše. Takže se ráno probudil, začal si koupit pistoli ráže 6,35 a šel na velvyslanectví. Zvláštní je, že ten Grinspan, když procházel, tak potkal Johannese von Velčeka, což byl velvyslanec Německa, a nevšiml si ho. A vlastně ani pořádně asi nevěděl, jak vypadá. A když byl na recepci, tak řekl, že potřebuje mluvit s někým z velvyslanectví. A z recepce mu bylo oznámeno, že pan velvyslanec ale odchází. Že potřebuje s někým hovořit, že má nějakou tajnou zprávu, kterou potřebuje předat. Dá se říct takový možná James Bond po domácku. Protože tohle byla naprosto nikým neorganizovaná akce. Možná. No, pak samozřejmě se vyrojily spekulace, že to bylo organizováno. Ale on potřeboval někomu předat tajnou informaci, a tím pádem byl odeslán za Ernstem von Rathem. Ernsta von Ratha z výkřiky, že je to německá svině, střelil celkem pětkrát. Ernst von Rath byl z aristokratické rodiny, byl člen Sturmabteilung a byl člen NSDAP. Takže měl tři vlastnosti, kterých si v Německu v té době vážili, protože nejenom, že byl Němec, ale byl aristokrat, takže na jeho tradice se vlastně navazoval a Adolf Hitler tyhle lidi rád využíval ve svůj prospěch, že prostě navazuje na tu tradici toho Pruska a Německé říše a jiných. A navíc, jako člen Sturmabteilung, byl člověk, který vlastně je tím průkopníkem toho hnutí.
Grošpán ani nečekal, teda neutíkal, čekal a byl zatčen. Grošpán do roku 1940, do té doby, než Francie padla v bojích s Německem, tak byl ve Francii. Poté byl zatčen, internován do Sachsenhausen. Teď se neví, co s ním je. Jsou dvě teorie, že v Sachsenhausenu, což je koncentrační tábor, byl zabit. Nebo druhá varianta, že zemřel až po druhé světové válce. Každopádně roku 1960 byl prohlášen soudy za mrtvého. Ono ty první ohlasy, už v té době fungují telefony, telegrafy a informace se šíří mnohem rychleji, než dejme tomu před 100-200 lety, tak už od toho 7.11., kdy je Hrad postřelen, vznikají na území Německa nepokoje. Úplně první nepokoje vznikají v oblasti Hesenska. Když si vlastně představíte Německo, tak je to jakoby uprostřed. A první nepokoje jsou v Magdeburgu. Völkische Wehrmacht, což jsou noviny, které vydával Josef Paul Goebbels, což byl minister propagandy, tak vlastně píší podobné články, obrovské titulky, Ernst von Rath, atentát, střelba na německého diplomata, útok na německou říši a tak dále. Ta vlastně říká, že Žid stojí v cestě mezi porozuměním národů. Není možno tolerovat události ve Francii, aby byli zabíjeni němečtí diplomaté. Židé si ponesou svou vinu a budou potrestáni. Takže už přes ten Völkische Beobacht a přes Jungfrauhiny v Německu je dán průchod takovým jakoby emocím, že vlastně je nenapadl jeden člověk nebo zástupce, ale je napadená vlastně celá oblast Německa, celé Německo a je napadeno kým jiným než Židmi. Grošpán byl Žid, jeho rodina žijící v Hanovru byla vysídlena, bylo na ně ukázáno, že vlastně oni jsou ti, kteří chtějí uškodit Německu a tím pádem na ně bylo útočeno. Už v těch prvních dnech, po tom, co se to stalo, Reinhard Heydrich rozesílá různé dopisy SA a SIPO. Sicherheitspolizei. Nemyslím tím Gestapo, jako Geheime Staatspolizei, ale SIPO. A vlastně říká, pokud se k něčemu uchýlíme, tak musí být nutně uchovány židovské archivy a zároveň nesmí být zasahováno příliš státní mocí do průběhu. A ono se tak děje. Ono zatím von Rath žije, a těmi prvními reakcemi, kdy toho využívá Goebbels, už je Goebbels toho není příliš oblíben, protože jeho propaganda během Anschluss a během sudetské krize nebyla nějak osilnivá. Navíc v té době už se ví, že Josef Paul Goebbels má poměr s Lidou Bárou, s českou herečkou a není na tom moc dobře. Každopádně provokovat a vyvolávat nepokoje jde Goebbelsovi výborně. A vyvolává je tak dobře, že už 8.11., proto jsem říkal, na začátku si povíme, že nemůžeme to datum jenom zcuknout na 9 až 11, teda 9 až 10, 11., tak už 8. začínají hořet první synagogy a hoří konkrétně synagoga v Bad Hersfeldu. Malička a opět oblast toho středního Německa. A dokonce už se objevují v novinových titulcích, že vlastně něco podobného, aby se židům zatnulo, mělo přijít v roce 1936, když byl zabitý Gustloff, což byl opět diplomat ve Švýcarsku, a zabil ho Frankfurter, což byl Žid. A v roce 1936 k tomu nedošlo jenom z jednoho prostého důvodu. To z toho důvodu, že v roku 1936 Adolf Hitler, NSDAP a celé Německo potřebovalo udržet to, takový ten obraz toho milovaného národa,
protože pořádal Adolf Hitler do roku 1936 v Mnichově olympijské hry. Takže jenom proto se vlastně v té době neuchylovalo k něčemu takovém. A už ten první den přichází první oběť. Je to Robert Feinstein, a on sám je veterán, a že umírá na zástavu srdce. Ano, on umírá na zástavu srdce. Ale v té době, když do jeho bolu vtrhnou jednotky Sturm Abteilung, vytáhne ho na ulici, vláčí ho a on v šoku umírá. V těch letech se ani není co divit. Celou dobu prý s ním jde jeho manželka, která řívá jako kde je Bůh a kde je Bůh, proč nás Bůh opustil. A on umírá na zástavu. Zvláštní je, že ve Felsburgu byl dlouhou dobu jediným zástupcem zastupitelstvu, který byl židovského původu, ale nebyl tam za, samozřejmě to je logické, za NSDAP, ale byl to člen SPD, neboli Socialistische Partei Deutschlands, což byla socialistická strana Německa. Takže dá se říct, že první oběť události, kterým se říká November pogromé, byl nejenom žid, ale zároveň i politický odpůrce NSDAP. A už se dostáváme k tomu, co známe všichni jako ten nejbrutálnější pogrom, nebo možná ne nejbrutálnější, když si opravdu představíme potom Lvov, ke kterému se dostanu v jiných videích, tak nejznámější určitě. Já mám tady opět ukázku v Dessau, ukázku vypálené synagogy. Já vám za chvilku ukážu i mapu, kde všude nepokoje byly. Ale právě ta synagoga v Dessau byla jedna z těch prvních, která už dopoledne začíná hořet. Následně se k tomu přidávají města, které už jsou i blízko našim dnešním hranicím, což je Chemnitz. Kdyby někdo nevěděl, tak se říká Kalenice, takže buď Chemnitz nebo Chemnitz. A tam jsou už vypalovány nejenom synagogy a modlitevny, ale dokonce už i domy. Takže nedochází jenom k vypalování synagog, ale i k ničení domů a vlastně k mlácení obyvatelstva. Často Sturm Abteilung jedná na vlastní pěst. Často jsou to neorganizované a bojovky, které se dozví a probíhají nějaké nepokoje. A jak už jsem říkal, Sturm Abteilung na rozdíl od SS, který měli být elitou, tak se uchylují k tomu, že často napadají a mají z toho radost, že bojí. Jinak, tady to nemám zmíněno, Kristallnacht se účastní i členové Hitlerjugend. No, takový ti uvědomělí jako členové Hitlerjugend se také účastní. No, ono možná si někdo vzpomene, co se stalo toho 9.11. před nějakými, když to vezmu, 13 lety. Pokus o pivní půjč. Adolf Hitler se svými soukmenovci a se svými přáteli vzpomíná na pivní půjč. A večer se dozvídá zároveň o tom, že rád, ke kterému zároveň on pošle svého nejlepšího lékaře, umírá. Prostě Ernst von Rád umírá a to Adolfa Hitlera rozlítí. Adolf Hitler reaguje spontánně, odjíždí pak do ústraní, ale předává, nechce říct rozkazy, ale předává nějaké myšlenky. Kdy vlastně říká, že se musí proti Židům zakročit. Že aby se Židům ukázalo, že si nemůžou udělat proti Němcům, co chtějí, že by bylo vhodné jich cca 25 tisíc až 30 tisíc někam uvěznit, internovat. A k tomu dochází. Josef Paul Goebbels, minister propagandy, když to velice zjednodušíme, tak řekl následně, že vlastně SA nemá přímý rozkaz od nacistické strany, nemá žádný rozkaz, ale pokud bude vznikat nějaká vlastní iniciativa a vlastní spontánní akce, tak ty nebudou potlačovány, ale budou naopak vítány.
Tak když vám někdo nedá přímý rozkaz a vlastně vám vyřkne přání a ten dav je natolik sfanatizovaný a vidí v tom, že vlastně Hitler jim dá práci, dal jim školky, začíná zřizovat jakoby dovolené a snaží se o to, aby udržel ten německý lid na volu, tak ten dav samozřejmě, když je něco vítáno, tak se velice rád připojí. No a v té době už taky vychází pokyny. A ty pokyny zní, že se nemají hasit synagogy. Pokud synagoga hasí, teda hoří, tak se musí hasit jenom její okolí. V tom případě, že by okolí patřilo arejskému obyvateli. Musí se chránit jenom o majetek Němců. Pokud dochází k ničení a vlastně i zabíjení židovského obyvatelstva, tak se neřeší nic. A pokud by Židé někde kladli větší odpor, tak se samozřejmě má do ní začít střílet. Opět další rozkazy vydává Gestapa Heinrich Müller. Nebo taky někdy můžete v publikacích najít, že se mu říkalo Gestapo Mille, tak řekl bych po Himmlerovi a Heydrichovi třetí nejschopnější muž Gestapa, tak už v té době na všechny různé strany rozesílá nařízení o zatýkání židovských mužů. No a to zatýkání ale musí mít nějakou, dá se říct, možná štábní kulturu. Heydrich z Hitlera jednají a upřesňují další rozkazy. Určitě nenávat. Určitě ochraňovat nežidy. Ale co zase říkají, že sice je vydána nějaká jakoby tužba, že má být zatknuto okolo 25 až 30 tisíců židovského obyvatelstva mužského pohlaví, ale ten strop určený není. SA dále rabují a abyste si představili, jak rabují, tak mají kladiva, sekery, páčidla. Prostě jsou schopni, oni zaklepou na dveře, nikdo neotvírá. Oni už v té době ví, kde kdo bydlí. Navíc lidé ze strachu udávají, kde žije žid a tak dále, aby nebyli obviněni s tím, že napomáhají jakoby státnímu nepříteli. Takže zatukají, pokud je někde v té době zvonek, ten možná zazvoní, vypáčí dveře a vtrhnou do bytu. V domě se chovají neonáda. Oni hledají zbraně, aby zase mohli říct, a tak Židé se ozbrojují. Židé ani nemají možnost vlastně zbraně vlastní. Hledají peníze, hledají cenné papíry a hledají šperky. Cokoliv, co má jakoukoliv hodnotu. Spousta v té době Židů nebo spousta židovských obcí má umělecké hodnoty, teda umělecké artefakty nesmírné hodnoty a ty jsou zničeny, protože většina těch SA-manů vůbec nemá potucha, co vlastně ničí a ničí vše, co u Židů najdou. Dokonce ze strany SA dochází k sexuálnímu zneužívání obětí. Já se pak podívám v následcích, nebo řeknu vám v následcích, jak to bylo trestáno. Určitě to nebylo trestáno jako znásilnění, ale o tom později. A v té době, nejenom, že tam figurují SA, jako Sturmabteilung, ale i Schutzstaffel. Ale SS tam fungují pro internaci a zatýkání těch bohatých Židů a těch, kteří budou pak internováni do koncentračního tábora. V té době, vy už víte, že od března 1238 patří část Rakouska, nebo rakouská část k Německé říši a samozřejmě i Sudetenland už patří k říši. A to, co se vlastně dělalo z 9. na 10. 11., to přichází do Rakouska později, ale o to s větší intenzitou. Když si vezmu, že jeden z nejbrutálnějších SS-manů byl Ernst Kaltenbrunner, který byl z Rakouska, tak opravdu Rakušané se chtěli zavděčit možná svým celým bratřím a
byly mnohem šílenější někdy. A vlastně tam, kde neposloužil oheň a benzín nebo nafta, co se do toho přilívalo, po případě petroly, tak se často pomáhalo výbušninama. Takže kde nepostačí oheň, dali se výbušniny. Ono, lidé, kteří jsou v té době okolo, tak jenom přihlížejí často. Někteří se dělá špatně. Císař Wilhelm II. Tak vlastně říká, že je to poprvé, kdy se cítí jakoby hanebně za to, že je Němcem, protože v té době jako vidí, co se vlastně děje. On umírá až roku 1941, tak bohužel ještě 3 roky před svojí smrtí vlastně vidí, co se v tom státě stalo. A mnozí buď jenom se přidali k tomu mlčícímu davu, protože se báli, a někteří se přidali k rabování. Tak, z Bálu máme svědectví, kde se říkalo, nebo kde je psáno, než byla vypálena synagoga, museli se muži zhromáždit před ní a sundat si klobouky, což je v rozporu s jejich vírou. Bylo čteno z časopisu Der Stern a Židé museli říkat, že jsou hanební, špinaví. Nutili je cvičit v synagoze a tančit. Židé, někteří nosí, jak bych to popsal, takovou maličkou krabičku koženou, říká se tomu tefilin, buď to mají omotané okolo ruky nahoře, nebo někteří to nosí na čele, ale jsou tam svitky Tory. No a někteří prostě i dokonce tady tohle si museli sundat a čistit třeba podlahu. Nebo opravdu bylo stříleno po nohu a museli tancovat. Nebo byli svlečeni do noha ponití vodu a museli dělat dřepy, museli bojovat, museli samozřejmě různě na sebe pořádat. O toho museli buď pronášet jako slavu Adolfu Hitlerovi, nebo museli zpívat německé písně a samozřejmě museli o sobě prohlašovat, že nepatří k německému národu. Cokoliv, co si dokážete představit v té době, tak v ty noci bylo možné. No a v té době, jak jsem zmiňoval, tak dochází vlastně i k zatýkání Židů. Adolf Hitler sám, to už jsem říkal asi dvakrát, nařizuje zatknout okolo těch 30 tisíc Židů. Ale ne o nějakých, ale bohatých a nemoc starých, takže v aktivním věku. Protože ti nemoc staří buď už nemají majetky, anebo nikdy majetky neměli. Takže v aktivním věku a bohatých. Proč? Protože tady tyto potřebuje Německo, aby z nich mělo peníze. Jo, ono dokonce po 16.11., ti, co jim bylo víc než 60 let, tak jsou z těch různých internačních zařízení posílání pryč, jo, jsou posílání zpět. Ono to zatýkání neprobíhá jenom jako v domovech, ale často je vtrženo do jejich obchodů. Nebo pokud se jenom zdržuje v hotelu, tak je vtrhnuto do jeho hotelového pokoje, vytáhnu na ulici a zhromažďován. Byl vydávány směrnice, kde ten člověk musí být zhromažďován. Tak buď byl zhromažďován v tělocvičnách nebo v různých městských věznicích. A následně docházelo buď velkými nákladními vozy nebo vlakem k internaci těch zadržených Židů. Buď do Dachau, což je kousek od Mnichova. Dachau je vůbec první koncentrationslager, který vznikl. Poté do Sachsenhausenu. Sachsenhausen, když si představíte opět tu mapu Německa, tak je spíše na severu, a do Buchenwaldu, který se spíše nachází ve středu. Takže i z logistického hlediska měli internaci těch Židů velice dobře promyšlenou. Každopádně chtěl bych říct, že v té době ty koncentrační tábory nebyly stavěny na to, aby v nich bylo takové obrovské množství lidí. Takže když tam přijeli, tak sice byly ostříháni jako všichni ostatní, dostali ten známý pruhovaný mundur nebo šedý mundur, ten jejich stejný kroj, ale často neměli kde spát.
Tak buď dělali na Apple placu to, že tam dlouhou dobu stálo a pak se střídali v těch ubikacích, anebo se tisnili v různých domech, které byly určené pro internaci těch vězňů. V Dachau v té době se zvýšila úmrtnost o několik desítek procent, protože tam umírali samozřejmě ti Židé. Ne, že by byly plynovány, prosím vás, nepředstavujte si, že automaticky, když člověk přišel do koncentračního tábora a byl Židem, že šel okamžitě do plynové komory. V Dachau ani plynová komora na plynování lidí neexistovala, nebyla. Jo? Byl to především koncentrační tábor za začátku určený pro politické vězně. Tak. Ale k čemu dochází? V té době oni jsou někde shromažďováni, ti Židé, a jejich majetek je podrobován takzvané alienizaci. To znamená, že jejich majetek je přepisován na buď straníky, anebo rovnou ve jménu říše na německou říši. Ono každý den po té internaci jsou i ti Židé propouštěni. Z dnešního pohledu naprosto nepředstavitelné. Nebo Židé byli propouštěni, tak možná pro koho je tato informace nová, jsem rád. Takže jsou propouštěni. Někdo udává 150, někdo 300 vězňů, já jsem vzal zlatý průměr, okolo 200 vězňů je denně propuštěno. Nejčastěji jsou propouštěni buď ze zdravotních důvodů, a nebo s tím, že teda podepíšou, že jejich majetek může být převeden na lidi, kteří jsou buď straníci, anebo bude převeden na Německo. Pokud v té době má žít auto, tak je samozřejmě musí taky prodat. A neprodává ho za, dneska bychom řekli, tržní hodnotu, ale prodává ho opravdu pod cenou. Silně pod cenou. Takže i tady na tom němečtí obyvatelé ušetří a získávají pro sebe nějaký profit. A kdybych chtěl, tak ještě vám zmíním, že těch 500 internovaných zemřelo, tak zemřeli většinou buď ze zdravotních důvodů, že buď neměli správnou stravu, nebo zemřeli na nějakou infekci. Jo, takže a samozřejmě i na kruté zacházení s těmi Židy a stejně jako s jinými politickými odpůrci, v té době nebylo zacházeno v rukavičkách, jak se dneska děje v našich internačních zařízeních ve vězeních, ale v té době opravdu koncentrační tábor bylo velice, velice kruté zařízení, ve kterém Židé dostávali každý den pocítit toho, že nejsou v té zemi vítáni. Navíc, co jsem chtěl, tak ještě když tam byli Židé, tak bylo jim naznačováno, že vlastně pro ně bude úplně to nejlepší, kdyby z Německa odešli. Tak. Ono už máme po té křišťálové noci a zase další, proč jsem říkal, že to je jenom orientační 10 až 11 nebo respektive ta data. Každopádně sám Josef Goebbels vydává už z toho 10. rozkazy a říká, nečiňte dalšího ničení židovského majetku. Nedělejte násilnosti. To hlášení se opakuje co půl hodiny v rádiích. Takže v některých malých vesničkách, kde za prvé, tam je ten fanatismus nejenom jakoby rasový, ale ještě podporován i tím v některých obcích luteránstvím, takže tam je to i rasově náboženská nenávist. A ta akce těch, nechci jako dehonestovat, a v těch malých vesničkách v Německu končí opravdu někdy až 13.11. Takže když si to vezmu, na začátku jsme měli 9 až 10, listopad 38, ale uvědomíme si, že vlastně ty násilnosti začínají už od toho 7., kdy ten Greenspan vystřelí na toho formáta a SA se to rozvíjí a podniká určité akce a končí to až 13.11. Takže to není opravdu z 9. na 10., ale mnohem delší časový úsek.
A jinak Hanoverská synagoga je jedním z takových těch, řekl, ikonických obrazů, ta vypálená, která, když si zadáte kamkoliv na Yad Vashem nebo na Times of Israel, popřípadě když to někdo chce i Google, tak jedna z prvních mu vyjíždí Hanoverská synagoga. Tak, já se prvně dostanu k té mapě. Sami vlastně vidíte rozsah Německa v té době, kdy dochází, a vidíte oblasti, ve kterých je nejvíce podnikáno vůči židovskému obyvatelstvu. A u nás se takový největší, jakoby největší akce odehrávaly v oblasti Slezska, konkrétně třeba Tropal, Opava. Jo, takže v Opavě byla taky vypálená synagoga, byly lidé internování. Ale teď, abychom si uvědomili, jak dokáží totalitární režimy informovat a jaká je skutečnost. Oficiální informace nacionalsocialisty Šedouče a Báte Páté zněla. Během Kristallnacht, během křišťálové noci, zahynulo 91 mrtvých. A bylo zničeno 267 synagog. To je oficiální verze od NSDAP. Ale ve skutečnosti už jenom během těch křišťálové noci a během těch dvou dní bylo zabito cca 400 lidí a ještě bylo zničeno jenom 267. V uvozovkách samozřejmě jenom. Ale bylo zničeno 1406 synagog. V Mnichově dokonce už před křišťálovou nocí byla zbourána synagoga. Ve Vídni skoro každá lehla popelem. Navíc docházelo k ničení nejenom synagog, ale i těch židovských obchodů a těch po celé Německé říši, a tím opravdu myslím i to, co už je dneska území západního Polska, které v Polsku připadlo, oblast Sudet a oblast Rakouska, tak bylo zničeno 7,5 tisíce obchodů. Bylo mnoho znásilněných žen a byly stovky zraněných. A jak jsem říkal, u toho znásilnění, tak ti, kteří se toho dopouštěli, tak ne, že by byli souzeni za nějaký Vergewaltigung, jako znásilnění z hlediska práva, ale byli souzeni za Rassenschande, takže vlastně za nějaké prznění rasy. Takže i tady to soudnictví v té době fungovalo spíš ne na základě opravdového skutku, ale na základě zákonů, které byly prostě překroucené. A dokázalo se, že vlastně k tomu Rassenschande došlo pouze údajně ve dvou případech, ve dvou případech byly pravomocně odsouzení. Takže takovým způsobem vlastně i to soudnictví fungovalo. Soudnictví by mělo by být nezávislé na státu, jenže jak jsem říkal, totalitární stát je o tom, že všechno je v rámci státu a nic jako mimo stát neexistuje. Takže i to soudnictví funguje v jejich rámci. Synagogy a obchody byly pojištěné. Jenže výnosem Reichstagu byly pojistky, které vlastně měly být vypláceny židovským obcím a židovským obchodníkům, vypláceny rovnou říši. Bylo vypláceno 225 milionů říšských marek a jenom 3 miliony říšských marek z toho bylo na ty vybitelní lidi. No, protože všeho byla hromada skla z těch různých vitráží ze synagog nebo z rozbitých výloh. Tak 3 miliony říšských marek bylo za toto. Navíc Hermana Göringa napadlo a vydali pak výnos, že Židé musí zaplatit Německu ještě 1 miliardu říšských marek jako odškodnění. Takže nejenom, že vlastně bylo pojistné plnění vypláceno Německu, nikoliv těm
konkrétním jedincům, který byli zabiti nebo který byli prostě poškození, ale říši. Ještě tato sankce, navíc každý židovský občan, který měl víc než 5000 říšských marek, tak musel odevzdat 20% říši. Takže když to spočítáte, je to 1000 říšských marek. Do toho přichází arizace majetku v stovkách milionů říšských marek. Co je ještě paradoxní, 12.11. vychází v platnost výnos, že Židé musí ulice uklidit. Vlastně oni byli napadeni, bylo všechno sebráno, rozbito, a to, že na ulicích byl nepořádek, tak vlastně oni mohli za to, že to vyprovokovali, a ještě byli nuceni k tomu, aby to uklidili. Pak vychází dvě další vyhlášky, které vlastně Židům odebírají možnost být vedoucím pracovníkem nebo odebírají jim práva hospodařit s cennými papíry, a ty jsou opět dávány do rukou říše. A celkově je po těchto nařízeních odevzdáno do pokladny třetí říše 1,1 miliardy říšských marek. V té době, na roce 38, byl rozpočet Německa na nějakých, nebo příjmy Německa na nějakých 16 miliardách říšských marek, a tady s tímto 17 miliard. Takže když to spočítáte, tak 6,5%, doufám, že jsem to spočítal dobře, je dáváno do říše, a opravdu, když vám někdo navýší rozpočet o 6,5%, tak je to neskutečná finanční injekce. No ale Židé, protože se obávají, co může přijít dál, a mnoho jich už nemá co víc ztratit, tak si na černém trhu různě opatřuje půjčky a víza, nebo potřebuje doklad, že v jiné zemi, aby do které chtějí vycestovat, takže mají peníze, nebo že jsou tam zaopatření, a 200 tisíc jich emigruje. Tak. Že třeba Hermann Wilhelm Göring, který byl spoluzakladatelem gestapa, vymýšlel zákony, jak jsem říkal, ohledně nacionálního socialismu. Některé zákony platí až do 90. let na území Německa. Tak on říkal, že tím, jak se ničil majetek v těch synagogách, v židovských domech a obchodech, takže Německo přišlo o neskutečné množství financí, které by mohlo získat tím, kdyby ten majetek skonfiskovalo. A vyjádřilo se, že radši by on sám zabil 200 Židů vlastníma rukama, než aby docházelo k takovému ničení majetku, který má určitou historickou hodnotu. Hermann Göring byl, dneska bychom řekli, milovník umění, a spíše z hlediska historického bychom řekli, že to byl nejenom milovník, ale i zloděj umění, který nechal krást na dobitých územích a majetky, a dokázal krást pro Göringa, který ten majetek zhromažďoval. On se potom v Norimberku vyjádří, že aspoň 12 let pořádně žil. Na základě toho, že dokázal se obohacovat na úkor jiných. Takže takové bylo přijetí třeba z hlediska Göringa. Jinak členové NSDAP ze začátku vůbec netušili, jak se mají k křišťálové noci postavit. Takže mnoho z nich říkalo vlastně, aha, tak vlastně Adolf Hitler, jak byl mimo, jak jsem říkal, že byl mimo v tu dobu, tím nemyslím, že by nevěděl, ale byl mimo fyzicky, tak vlastně, kdyby se náhodou něco stalo, tak tato akce by byla v rámci SA, ti už byli stejně zdiskreditováni dávno, tohle byla, dá se říct, jejich poslední větší akce k křišťálové noc, jinak její význam už byl natolik upadající, že tohle bylo opravdu jako vzhnutí se, a poté zase měla větší pravomoce Schutzstaffel než Sturm Abteilung.
Jo, takhle se tuhle akci měli hodit na Globose a SA, kdyby se to nepovedlo. Jenže oni zjistili, že vlastně sice mnohé státy jako s tím úplně nesouhlasí, ale v Anglii to poprvé otřáslo a řekli si někteří, samozřejmě ne všichni, že ta politika toho ustupování, toho appeasementu nebyla úplně ta správná cesta. Ve Spojených státech dochází k vyhoštění různých velvyslanců a diplomatů, ale celkově to možná vzbudí větší ohlas v rámci samotného Německa mezi, dejme tomu, křesťanskými činovníky, mezi kněžími, než na zahraniční úrovni. Každopádně tato událost je jen předstupněm k tomu, co se bude dít poté. Za pár měsíců roku 1939 napadá Německo-Polsko. Určitě jste se učili. Samozřejmě z druhé strany ho o pár dní pak napadne Sovětský svaz. Ale od té doby už vlastně od křišťálové noci si nemůžou být Židé vůbec ničím jistí. To je to, jako říkal Weizmann, že vlastně ten pogrom je jenom vyústěním toho tlaku. Že to praskne. A najednou je to nějaká jakoby očista. Já bych řekl, je to možná katarze, že třeba ta mysl Židů může být zastřená tím, že se uchlácholí v tom, že zatím není ještě tak špatně. Potom to se opravdu ukáže, že si nemůžou být ničím jistí. A právě, jak jsem říkal, po napadení Polska dochází k vyvražďování Židů ve velkém. Každopádně Kristallnacht jako nejznámější pogrom se vepsal do dějin jako předstupeň holokaustu a předstupeň Shoah. Ještě ta křišťálová noc měla takový účinek na židovské obyvatelstvo, že už vlastně nebylo možno dělat ty jejich bohoslužby v takovém rozsahu jako předtím. Často byly ukradeny menory, což je ten jejich svícen židovský. Často bylo rozkradeno množství svitků, které byly spáleny. A už i to, že vlastně bylo oslabeno to rabínstvo a byly oslabeni celkově, tak už pak nemůže docházet k nějakému většímu vzdoru. A s určitou pasivitou se bude počítat i v dalších letech. Dokonce Judenrat, jak bych řekl Zygmunt Bauman, byli díky své pasivitě a díky své spolupráci jedním z těch, kdo pomáhali částečně holokaustu. Dá se samozřejmě polemizovat ve velkém, ale on se takto vyslovil. A dochází k něčemu, o čem budu vykládat příště a přes příště. Po Kristallnachtu už přichází vlastně v Německu jenom jedna věc. To je rozpoutání války, označení židovskou hvězdou, David Stern, Judenstern, někdo tomu říká Magen David, a dochází k opravdovým velkým deportacím na východ. Pokud by někdo chtěl, doporučuji dvě výborné knihy. Je to Encyklopedie dějin antisemitismu a historie Židů v Čechách a na Moravě. Každopádně dneska to téma se chtěl ukončit tím nejznámějším pogromem, který je, dá se říct, je jednou z věcí, která definuje nacionální socialismus. A ještě jedna taková. Pokud se v celé zemi rozhoří synagogy, pokud jsou v celé zemi ničené obchody, a pokud v celém Německu je mláceno židovské obyvatelstvo, tak není možné říct, že o tom strana nevěděla. Protože často se tak tvářili, že o ničem se nevědělo. Takže i tohle je vlastně jedna z věcí,
že ten totalitární režim ne, že by byl jenom centrálně řízený, ale na základě různých místních organizací se velice dobře dají šířit v extrémní rychlosti informace, které můžou zapříčinit toto. Od 7.11. až po některých malých městečkách, vesničkách do 13.11. Já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za pozornost, že jste tady se mnou strávili tento čas. Doufám, že jste si osvěžili některé informace. Příště to tam bude mnohem možná známější. Bude to vlastně začátek holokaustu. Budeme se spolu zabývat Auschwitzem, konkrétně Auschwitz I und Auschwitz II Birkenau. Každopádně zavřednu i trošku do jiných Vernichtungslager neboli vyhlazovacích táborů. Naučíte se rozdíl mezi Vernichtungs und Konzentrationslager, rozdíl mezi vyhlazovacím a koncentračním táborem. Chci vám popřát pěkný zbytek dne. Zase v pátek v 17.00 mobilní planetárium. Mějte se krásně a naschledanou. Thank you.